Ahoj, vítejte u nového videa. Tentokrát to budou oblíbenci za měsíc únor. Mám tu pár věcí tak jako ode všeho, co jsem si tady pro vás připravila a co jsou takový oblíbenci za můj teda spíš leden únor než jenom únor. A pustili bychom se teda do toho videa. Začala bych asi klasicky kosmetikou. Mám tady pár věcí. Jako první věc je tady ten hydraserum od značky Embrolisse. Já už jsem vám ho podle mě ukazovala v nějakém haulu, je v tom basic haulu a je naprosto boží. Mně už teda teď došel, takže posledních 14 dní jsem teda bez něj, ale určitě se budu objednávat teď znova, úplně z jednoho prostého důvodu. Je úplně úžasný pod make-up. Já jsem se vždycky dávala každý ráno, předtím než jsem si nanesla krém na obličej, který mám taky od značky Embrolisse, a je naprosto boží. Úplně fakt vám hydratuje tu pokožku, nemáte ji vůbec vysušenou a jsem s tím produktem naprosto spokojená a opravdu stačí málo. Takže to bych určitě doporučila. Jako druhou věc z kosmetiky, tu mám tady tenhle anti-aging serum na okolí očí R2. Je teda od značky Manufaktura a má tady ten úžasný aplikátorek, pak uvidíte to v tom záběru líp, který prostě tak krásně, já se to teda nanáším každý ráno a úplně mi krásně se roztírá, to je první věc. A druhá věc, když je máte trošku nateklý, tak tady ten aplikátorek si můžete dát i přes noc celý ten přípravek do lednice a tak krásně vám to jako ráno schladí a upřímně mi přijde, že mě to vždycky tak jako trošku nabudí a probudí, hlavně ty oči. Je to teda se sedmikráskou, Q10 a kyselinou hyaluronovou. Používám to už třeba půl roku, vůbec nechápu, že jsem vám o tom ještě nic řekla a jsem s tím hrozně spokojená. Já celkově ty produkty z Manufaktury mám ráda a hlavně ty s tou sedmikráskou jsou naprosto super. Měla jsem o nich i olejček a ten byl taky naprosto boží. A jako poslední věc z kosmetiky, tu mám tady tenhle peeling od značky Caudalie. Já už jsem vám o něm mluvila podle mě v minulém vlogu. Je to ten Deep Cleansing Exfoliator a je to teda na všechny typy pleti. Jediná věc, jak jsem říkala už v tom vlogu, bylo, že to bylo za začátku hrozně jako intenzivní, že jsem fakt potom měla jako zarudlej obličej, ale zase na oplátku na to jsem měla obličej prostě jak dětskou prdílku. Úplně fakt byla taková jako vyhlazená a bez takových těch, bez té textury. Takže to teď používám dvakrát týdně, ale nepoužívám to teda předtím, než si dělám masku. Vždycky to dělám, že třeba ve čtvrtek si udělám peeling nebo ve středu a den na to nebo den potom si udělám tu masku, protože úplně nechci potom zarudlým obličeji tam nanášet nějakou takovou jako hutnou masku, která vám vlastně taky má zbavovat té pleti nečistoty, takže to úplně neskouším nějakou kombinaci, ale dělám to pravidelně a jsem s tím produktem hrozně spokojená a nepotřebujete toho hodně. Jako poslední věc, co se týče jakoby z kosmetiky, tu mám tady ten balzám na nechty od značky Salos. Já už jsem na něj koukala delší dobu, ale vždycky, když jsem šla pak do drogerie, tak jsem na něj úplně zapomněla. Mám ho teda s tou vůní, počkejte, je to balzám v kombinaci s dýňovým olejem, který obsahuje zinek. Je velmi vhodný k udržení zdravého vzhledu nechtů a jejich okolí. Hrozně pěkně to voní. A vždycky si to takhle jenom tak jako pošmátrám tím prstem a nanesu si to na to okolí těch nechtů. A okamžitě vidíte, jak ta kůžice, ten krém prostě chybí. Myslím si, že mi vydrží jako hodně dlouho, protože toho úplně moc nepotřebujete. Mám tu tentokrát teda dva parfémy. První už jste od mě slyšeli a je to tady ten klasický Gucci. Já jsem ho dostala od taťky k Vánocům a je to ta Gucci Flora. Podle mě ta úplně jejich základní nějaká kolekce. Říkám, já už dostávám prostě x let a je to furt ten stejný. No ale prostě úplně, já vždycky, když prostě cítím tady ten parfém, tak mi to hrozně připomene moje rodiče. Už asi jenom z toho důvodu, že ho prostě dostávám pravidelně od táty. Ale úplně mi to jakoby připomíná takový jako, teď to bude znít hrozně hloupě, ale takový jako moje dětství, že jako ta tu, nevím, ten pocit toho domova a vždycky si prostě tady u té vůňavky vzpomenu na naše. Je to taková jarní vůně, takže už se tak jako pomaličku připravuju na to jaro. A druhý parfém tu mám, tady tu Nevinnost, je to teda přírodní parfém ze Sofárie, ten jsem dostala od Honzy, je v takhle malinký tubulce, ale musím říct, že je to hrozně praktický, protože to prostě hodíte do každé kabelky, do baťůžku, prostě do mini kabelky a můžete to vzít všude sebou, přece jenom u toho Gucci je to takový jako náročnější a je to teda přírodní parfém
a složek je tu několik, takže to vám tady nebudu vyjmenovávat, ale je hrozně příjemnej, takovej, lehce mi přijde bylinkovej, ono tady totiž není napsáno, jakou to má vůni, takže vám ji bohužel neřeknu, ale takovej, nevím no, takovej, jak píšu na tom obalena, taková nevinnost, ale ježiš, teď jsem si to dala na nos. Hrozně příjemnoučka a má ten roller, je to fakt hrozně příjemná vůně, taková úplně jednoduchá, neurazí, hlavně mi to teda zase připomíná prostě tady ten parfém hrozně Honzu, no. Takže taky se pak na něj vzpomenu. Teď tu mám čaj a nejsem si jistá, jestli jsem už do nějakých oblíbenců nedávala, takže se ještě tak omlouvám, ale mám tady tenhle čaj Puka. Je to teda ten jejich Green Collection Organic, má to 5 příchutí a je to teda všechno s mačou, je to zelený čaj a je naprosto vynikající. Já už mám asi 3. nebo 4. balení a nejradši, můj nejoblíbenější, jo, je to tady, je tady, je ten Wonderberry, anebo ta jejich klasická Super Matcha Green. A když si nedělám ráno kafe, tak si většinou udělám buď klasický sypaný zelený čaj, co tady máme s Honzou, anebo tady tu Puku. Ale když mám chuť jakoby na něco ochucenějšího, tak si dělám tady tu Puku a je to naprosto boží. Prostě úžasný. A dneska mi kamarádka psala ráno, protože naše taková jakoby společná kamarádka dělala marketing pro Puku, že je to naprosto organický, že i to balení je organický a že i ten Inkoust, co je na tom, je podle mě organický a recyklovaný nebo co, takže taková věc navíc. A druhou věc, tu mám svůj oblíbený dezertík a to je tady tenhle mandlovej dezertík kakaovej od Optimisticu, dřív teda nemléko, a já bych to mohla jíst po kilech. Jako tady to mi stačí, jo, ale kdyby prostě dělali ty velký, tak by to asi úplně nebylo nejlepší. Je to prostě taková, když mám na něco chuť v práci, tak si prostě vezmu tohle. Já si většinou kupuju maximálně tak 2-3, třeba na 14 dní to úplně mi stačí, protože abych to pak jedla pořád. A mám ráda tady ten kakaovej, teď jsem měla ten borůvkovej, tak to byl takovej jiný než ten kakaovej a teď mi akorát přišel, jsem si objednávala podle mě na rohlíku mandlovo-jahodovej, tak jsem na něj zvědavá, ale jako tohle je můj největší oblíbenec a pokud jste to neskoušeli, tak to určitě zkuste a dáte mi za pravdu. Je to teda slazeno ovocem, bez mléka a bez konzervantů, takže považuji to za zdravou dobrotu. Pak tu mám teda jednu knížku a tím by byla tahle knížka Život značka Hygge od Rosie Blakeové. Upřímně, já když jsem si tu knížku kupovala, tak jsem vůbec nevěděla, o čem je, ale ten obal je tak naprosto nádherný, že jsem prostě si říkala, že i kdyby mi to mělo stát v té mojí knihovničce, tak mi to bude naprosto jedno, ale teď jsem ji dočetla nedávno. Vedle mě, to je tak 2 týdny zpátky, co jsem ji dočetla. Považovala bych to za takový román, je to taková lehká četba, neurazí to a jak jsem předtím, týden předtím vydávala vlastně to video na lepší a kvalitnější spánek, tak si myslím, že právě to je úplně ideální knížka na to, abyste večer prostě tak jako vypli a přečetli si pár stránek a šli spát. A to tady píšou nahoře, je to první Hygge román. Takže prostě ten obal, jako to je naprosto boží. Já jsem z něho úplně unešená. Že to tady zlatavím, no. Jako další věc, tu mám teda něco do domácnosti a to je tady ten našlehávač na mlíko. Je teda z Chiba. Dostala jsem od Honzy k Vánocům. A já jsem teda chtěla přijít od toho Nespressa, ale to nevím, co jsme tam pak řešili, ale Honza pak našel tenhle a je naprosto boží. Našlehávám jakýkoliv mlíko, ať už se bavíme klasicky o kravským nebo o rostlinným, prostě našlehávám úplně všechny typy mlíka, můžete si to nastavit, jestli to chcete teplý nebo studený a klidně pokud to nechcete mít úplně jako šíleně napěněný, tak to prostě jenom tady tím tlačítkem vypnete dřív a je hotovo. Má to samozřejmě takový nastavec, ale to se nebudu tahat. Vemte, to vypadá takhle a můžete si tam podle mě měnit i ty, jakoby ty typy těch našlehovačů a může to klidně jenom ohřívat i mlíko, že to nemusí jenom jakoby pěnit, ale může to klidně jenom ohřívat mlíko a
jsem s tím naprosto spokojená, používám to každý den. A jako úplně poslední věc, tu mám teda i něco z oblečení nebo z módy a tím je tady tenhle obří svetr. Prostě já ho tahám furt, takže tady prostě musel být zakomponovaný tady v tomhle videu, je teda z N Other Stories. Mám teda velikost XS, už jste ho viděli u mě v tom videu, v tom basic haulu, ale ještě vám jednou přečtu teda to složení. 32% alpaka, 32% vlna, 30% polyamida a 6% elastan. Mě hrozně na tomhle svetru baví, jak je dlouhej, takže ho můžete prostě mít k leginám nebo k nějakým hodně úzkým džínům. Ale zároveň si ho prostě můžete zakasat, takže to prostě dělá taky ten hezký efekt a můžete ho zvolit jak sportovně, tak elegantně, můžete si potrát košily, prostě já mám hrozně ráda. A hlavně je to taková úplně jemná barva, je to taková, mi přijde oatmeal, je tam více barev dohromady, takže tam není jenom jedna klasická, takže to dělá tomu takovou, mi přijde originalitu a má to takový ten klasický, jednoduchý, elegantní límeček. To by bylo teda z oblíbenců všechno. Doufám, že se vám tady ten typ videí líbí. Já je teda upřímně hrozně ráda natáčím a budu moc ráda, když mi dáte odběr, moc tím podpoříte můj kanál, určitě můžete dát komentář nebo like. Najdete mě taky na Instagramu a uvidíme se brzo u dalšího videa. Tak pa!